Práva ano, výraz manželství ne. Politické strany jsou rozdělené v názoru na homosexuální manželství. Pokud by ale v návrhu zákona nebylo slovo manželství, zvedlo by pro něj ruku víc poslanců. V minulém volebním období spadl pod stůl. Teď se zákon, který zavádí manželství pro stejnopohlavní páry, vrací a s ním i emoce. Jedna z předkladatelek zákona Olga Richtrová tvrdí, že stejnopohlavním párům chybí právní jistoty. Bylo to vidět na spoustě opatření, kde byli partneři opomenuti. Děti vyrůstající v těchto svazcích, což je realita, tak to dnes je, prostě nemají ta rovná práva. Odpůrci zákona tvrdí, že víc práv by homosexuálům dali, ale manželstvím prý má zůstat jenom svazek mezi mužem a ženou. Komu by ublížilo, pokud by se ženy nazývaly muži? Takhle by já opakuju tohle otázky. To není falešný argument. Prostě to je instituce, která je to symbol. Dneska už vlastně není jisté pohlaví. Vy ani skoro nemůžete říct, že existují dvě pohlaví, protože jich je 56 nebo identit a tak dále. Prostě je to symbol. Návrh jde podle jeho kritiků zbytečně daleko. Cíl je tu instituci zbořit. Destruovat instituci manželství jako takovou a rozšířit jí. My tady tiše vždycky posloucháme, co říkáte vy, a vy nám do toho permanentně skáčete. Tak už tomhle je vidět ten rozdíl. Největší věci, co jsou podle mě urážlivý, úplně zbytečně. Návrh zákona prý je konzervativní, ale přitom jde s dobou. Ten návrh, který předkládáme, umožňuje lidem, já bych řekla, nejenom více lásky, ale taky více zodpovědnosti. Tady bychom se všichni čtyři shodli na tom narovnání práv, ale vy jak tlačíte hrozně na pilu, tak neprosadíte nic. Manželství pro stejnopohlavní páry ve sněmovně podporují Piráti. Proti je hnutí SPD a také Lidovci. V ostatních stranách najdeme odpůrce i příznivce takové změny. Kdy přesně se poslanci k projednávání manželství pro stejnopohlavní páry dostanou, zatím není jasné. Mělo by se to prý stihnout do léta. Zbyněk Zikmund, CNN Prima News.